Hlásíme se z Olomouce, máme za sebou první soutěž dnešního dne a také první slavnostní ceremoniál. Jehož nedílnou součástí, jakožto dekorující, byla i Monika Prokupková. Moniko, hezké dopoledne stále ještě, omlouvám se. Hezké dopoledne všem divákům. Jak je v Olomouci? Je v Olomouci krásně, stále, ale dusno. Ale doufáme, že se nic nepřihodí a nic se nepřižene. Jaké bylo první dekorování? Dekorování bylo super. Měli jsme tam dva české zástupce, takže myslím, že dobré. První noc máme za sebou v Olomouci, jaká byla? Šli jsme brzo spát, protože jsme měli hodně práce, asi do 12 hodin jsme pracovali v kanceláři a pak jsme šli spát. Dobrá noc, ale byla to už druhá noc. Už druhá, pro nás ostatní byla první. A jaký bude dnešní večer? Myslím, že už to nebude tolik zasnat o té práci, ale i trochu o zábavě. Uvidíme. Každopádně pozvánka pro všechny. Pojďme, Moniko, pojďme pozvat diváky sem do Olomouce. Myslím, přijďte všichni z Čech, z Moravy, ze Slovenska, přijďte se podívat, protože je to po dlouhých letech zase nějaký pořádný závody. Monika Prokupková.